Připojištění skel a srážky se zvěří. O tom něco vím. Připojištění skel je jedno z nejoblíbenějších. Kryje poškození čelního, bočních i zadního skla a často i střešních oken. Dá se přidat k povinnému ručení nebo havarijnímu pojištění. Limity krytí jsou obvykle od 5 000 do 50 000 korun. Některé pojistky ale nabízejí i bezlimitní variantu. Spoluúčast na výměně skla bývá zpravidla 500 korun. Proč se vyplatí? Téměř každá třetí škoda na autě je poškozené čelní sklo. Opravy se pohybují mezi 5 000 až 20 000 korun. To jsou peníze, které byste bez pojištění platili sami. I když škodu může způsobit například odražený kamínek z jiného auta, prokázat vinu je těžké, takže se připojištění rozhodně hodí. Kromě běžných škod, jako je nehoda nebo přírodní živly, pojištění často kryje i vandalismus nebo poškození skla zvířetem. Náklady na opravu uhradí pojišťovna, u které máte připojištění sjednané. Tak to by bylo čelní sklo. Můžeme teď přejít na tu zvěř? Připojištění na srážku se zvěří je další šikovná volba. Srážky se zvěří, například se srnou nebo prasetem, patří mezi nejčastější nehody na českých silnicích. Jen v roce 2023 je nahlásilo přes 15 000 řidičů. Průměrná škoda je kolem 40 000 korun a bez tohoto pojištění byste ji museli zaplatit sami, protože povinné ručení tyto situace nepokrývá. Pokud dojde ke střetu s domácím zvířetem, odpovídá za škodu jeho majitel. U divoké zvěře ale vždy volejte policii. Pojišťovna může vyžadovat důkaz, že jste splnili svou zákonnou povinnost. Připojištění skel i srážky se zvěří stojí za zvážení. Mohou vám ušetřit spoustu starostí i peněz. Je to jasnější? A nechcete se podívat, jak to vychází u nás?